Zdravím tě, detektive. V domě uznávaného právníka Pavla Dohnala došlo k vraždě. Celé město už tím případem žije. Média vyšilují, odborníci spekulují a policie ta stále tápe. Příliš mnoho otazníků a příliš málo odpovědí. Proto jsme tady my dva, ty a já. Někdo, kdo se nebojí jít vlastní cestou. Máš k dispozici vše? Výpovědi svědků, osobní záznamy, dokumenty, fakta, dokonce i pár skrytých zpráv. Všude se může skrývat pravda, kterou ostatní nevidí. Tvůj úkol bude jasný. Dát dohromady všechny střípky mozaiky, než to všechno někdo zamete pod koberec. Ale nečekej, že to bude procházka růžovým sadem. Některé informace ti budou možná dávat smysl až později. Sleduj motivy, ověřuj alibi, čti mezi řádky a hlavně nenech se zmást. Kdyby si se náhodou ztratil a něco si potřeboval, jsem tady. Jsem tady pro tebe, stačí mi zavolat a já tě vždy povedu tím správným směrem. Zjisti, kdo měl důvod a potřebu vraždit a kdo má důvod schovat pravdu. Tohle není hra. Tohle je realita. A tvůj případ právě začíná.